Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Dneska si dáme opět GeoGuessr a vracíme se k formátu, který se jmenuje Cesta k dokonalosti. Pravidla jsou jednoduchá. Vezmu si s vaší pomocí nějaký stát, nějaké území, protože nemusí to být jenom stát, mohou to být i celky, které nemají status státu, ale mají prostě svou vlastní mapu oficiální na GeoGuessru. A hraju tu mapu průběžně třeba několik týdnů, třeba i měsíců, dokud se mi nepovede dokonalá hra. A dokonalá hra znamená 25 000 bodů. Ve všech pěti kolech to trefit na 5 000 bodů. Já jsem před několika týdny dal na druhý pokus Monako a vyzval jsem vás, nebo požádal jsem vás, diváky, abyste navrhli, do jakého dalšího státu bych se měl pustit. Návrhů tam byla celá řada, ale nejvíc palců nahoru, konkrétně 4, pokud si pamatuju dobře, dostal návrh, který předložil divák s nickem Paul, nebo Paul, nevím, jestli je to spíš německy nebo anglicky se to má číst, takže buď to Paul nebo Paul, který navrhl Maďarsko. Že bych z toho státu byl nějak nadšený, se říct nedá, protože jeho geografii moc nezná, v Maďarsku jsem nikdy nebyl, ale přece jenom nemůžu se vyhýbat žádnému státu a vím, že budou ještě horší státy než Maďarsko. Takže já v tuto chvíli otevírám novou sérii nebo novou část série Cesty k dokonalosti, a sice Maďarsko. Kolik dílů mi to zabere, těžko říct. Možná se mi to povede na první pokus, čemuž teda nevěřím, ale možná to bude na 10 dílů, jako bylo třeba Slovensko, to bylo možná na 11. Uvidíme. Každopádně těším se na to a uvidíme, jak to dopadne. Dáme si Explorer mod. Vidíte, máme zlatě Českou republiku, máme zlatě Slovensko a tady bychom viděli zlatě Monako. Ale to je tak malé, že na té mapě není ani vidět. Tak, já si tady se scrolluju dolů a tady vidíte Česká republika 25 000, Monako 25 000 a Slovensko 25 000. My si tedy dáme Maďarsko, tedy Hungary. Máme tady průměrné skóre 15 000 bodů. A dáme play. Dáme si 10 minut časový limit. Tak. No a já nevím, no, co si přát. No asi to, co vždycky, abychom se ocitli někde, kde se to dá určit. To znamená, ne mezi poli, aby se muselo typovat, jak jsme daleko od nějakého útvaru a tak dále, ale aby to bylo třeba v obci, pod mostem, na nějaké křižovatce. Prostě někde, kde se to dá na té mapě dobře zazoomovat. Tak, pojďme na to. Dobře, jsme v nějaké maďarské obci. Sice se asi budou muset počítat domy, ale to se určitě dá zvládnout. Tam stačí jenom nepanikařit a určitě se k něčemu dopracujeme. Tady jsou nějaké cedule? Jsou tady. Ježišmarja. To je přesně to, čeho jsem se bál. Vůbec tyhle ty obce, ta města neznám. Si radši připnu. Solnok, hele, našel jsem ho. A kdybych našel Újsájaš. Je tady. Tady na ní odbočka. Silnice 40. Je tady. Jsme byli v obci Abony. No na druhou stranu, nebo respektive ještě tady je odbočka na Újszilvas. To je tady. A tady je ten Körösztetelten. To je strašný. Dobře, takže asi opravdu budeme někde tady. Teď. Jde jenom o to,
zjistit, jak se jmenuje ta ulice, ve které jsme začínali. Bude tohle mít pomenování? Nebude, že jo? Ježišmarja, no tak tohle jsem se přesně bál. My jsme přijeli, myslím, tady odsud. Pane, jo. Bude možná tohle. Jaký take out, no. Ten tady jako úplně nevidím. Bude to spíš ta bičkej. Budou se z ní tady oddělovat dvě ulice takhle. Není tady název? Nevidím ho nikde. Hele. Dvě ulice se tady oddělují. Šup, šup. Takže je to určitě tahle. Tahle ulice. Tady je Bem Josef Jolšev. Takže já se vrátím na začátek. A jel jsem tímhle směrem, že jo, na jich. Zpátky. Nebo ne, vlastně, já se musím podívat, kde je ta ulice Josef. Jak daleko? To bude asi ona. Jo. Takže od ní to budu odpočítávat. První dům bílý. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tady jsou ty, ještě tyhle ty jako přístavky, tady se těžko jako určuje. Já se teď koukám na sever, ne, já musím počítat tyhle ty domy. Nebo ne? Moment, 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 co já to tady dělám teď? Já jsem počítal, já jsem udělal blbost teď. Takže znova, počítám tyhle ty domy. První. Protože jedu na jich, no. První, druhý. Třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. Ježišmarja, jsem to zase zapomněl, tyjo. A nebo nebude lepší to počítat na tuhle ulici? Když pojedu na sever, počkat, moment, bílá jedna, dva, tři, čtyři, pět. A to odpočítám od téhle druhé ulice. Jedna, dva, tři, čtyři, jak kdybych byl tady. Že tady ty domy neodpovídají tím počtem. Když jedu na sever, tak se vzdaluju od toho místa, kam jsem jel, to je tam. Nejsou tady vyznačené všechny domy, takže děj se vůle. No jo, no, nejsou tady všechny domy, no. Tohle se bude typovat hodně špatně. Jako ulici jsem trefil, ale 98 metrů, takže už je jisté, že do Maďarska se vrátíme. Minimálně ještě jednou. Škoda, no. To odpočítávání domů vždycky vycházelo, no. Tady asi ne, no. Jsme v další obci. Ulice. Oktober 6. Oktober 6, to se
Zkusím zapamatovat, negarantuju teda, že se mi to povede, ale... Mají tady železnici. Já jedu plus minus na západ. Oktober 6. Tak to je super. Větší křižovatka. Ale potřeboval bych nějakou směrovku. Tady mají Tesco. Což znamená, že by to mohlo být trošičku větší. Ne. Dobře. Ulice Oktober 6. Název obce? Co? Debrecen! Joša! Aha, tak Debrecen vím. Jedno z mála maďarských měst, u kterých vím. Debrecen Joša. Tady jsou ty koleje. Tady taky. Kterým směrem teď jedu? Zhruba na jich. Znamená, že by to mělo být spíš někde tady, ale mi nepřipadá teda Debrecen Jošta. Už jsem se zaradoval. Ale bylo to předčasné. My tady měli nějaké cedule. Po číslo silnice třeba. Ne, nebyla tady číslo silnice náhodou. O něm zrovna mluvím 76. Silnice 76, která vede na jih od Debrecenu. Moment. No, silnice 76 to je, ale já tady u Debrecenu žádnou nevidím 76. Natož, aby šla na jih. Na jich vede 47. Tohle je nějaké podezřelé. Možná to není Debrecen, jak jsem si myslel. Možná je to jenom nějaká schoda men. 76. Zkusím hledat náhodou, jestli nenarazím na... Silnici 76. Ty samé 40, ale 70 nikde. Už jsou 50, tady to třeba už roste. 56, 66, 67, 68, 61, 7, 68, 74, 75, 86, to už je zase moc, 76. Tak,
86. A tady je to 76. A končí tady. No, že by mi některé z těch měst připadalo jako... To už je 86 zase. No, vážení maďarští přátelé, neulehčujete mi to teda. Nepokračuje ta 76 náhodou? Pokračuje. Tady. M76, to už asi ne. Tyjo. Já vím, že se teď vydávám zpátky, ale... Tady jen tak zapíchnu, kdyby náhodou už mi vypršel čas. Což se teda mimochodem asi stane. Protože tady teda zatím se nemám absolutně čeho chytit. Debrecen Joša. Jsme od Debrecenu skoro na opačné straně. Debrecen Joša. 75 teď už zase. Jo, to není. Ježíš Maria, že ona to není. Ty jo, tak jestli to je kilometráž a já jsem si myslel, že je to číslo silnice. No tak to. Já budu slušný, já se budu snažit, já se budu kousat do jazyka, abych neřekl něco sprostého, protože. Pokud jsem tady opravdu celou dobu hledal číslo silnice, a ona to místo toho byla kilometráž, no, silnice 35. Super. Takže zkusíme to ještě jednou toho Debrecenu. Tady. 35. 35. Joša. 9. Oktobra nebo něco takového. Oktober 6. Ty brďo, já jsem tu ulici našel. Tak. Minuta a tři čtvrtě. Já to zkusím, nebudu to počítat tamhle do toho konce, ale ona pak se tady křižuje s touhletou uličkou. A to by se mi mohlo možná podařit. Bych si přečetl ještě její název. Syntalep, jo, to je ona. Takže je tady jeden, jsem tady mezi dvěma domy. Zkusím zase počítat domy, když se mi to už nevyplatilo. A tady jsou... No, to se moc nedá poznat. 1, 2, 3. A my jsme začínali tady. Budu počítat 4 domy. Dva, tři. No. Oni se sice tyhle dva nedotýkají, ale jsou k sobě blízko. Radši ještě jednou propočítám. První dům, ten je jasný. Pak jsou tady tyhle dva. Blízko sebe. A pak už je ulice. Že by to bylo spíš... Tady někde? Na druhou stranu nevidím dům žádný. Jo, tady je jeden. Druhý, třetí... Čtvrtý. První, druhý, třetí, no, čtvrtý. By mi vycházelo zase spíš sem. Já to risknu. Jo, 6 metrů. Dobrý, ty jo, tak. No, už jsem si myslel, že to nenajdu. Když jsem zjistil, že tam to nebylo číslo silnice, ale kilometráž, tak to jako... Se mi udělali mžitky před očima a nakonec se to povedlo. Ale co je to platné, když se nepovedlo první kolo? Jdem dál. No a tohle to je přesně to kolo, i když je tady polní cesta. No, no, no.
Už jsem chtěl říct, že tohle to je přesně to kolo, které jsem si nepřál, protože jste uprostřed ničeho. Nemo sapáty. Nemo sapáty? Nemé sapáty. Nemé sapáty. Dobře. Nemé sapáty. Já si nejsem schopný zapamatovat ani název české obce, přes kterou jedu, když hraju Kde to sakra. A tady si mám pamatovat Nemé sapáty. No tak zase je to dobrý prostředek na trénování paměti. To zase o tom žádná. Nemé sapáty. Tak tady už jeli teda buď to velmi pozdě na podzim, anebo časně na jaře. Protože tady ta námraza, nebo jinovatka, je opravdu výrazná. Teď kudy, že jo? No, tak to nebyl dobrý nápad. Se vydám na druhou stranu. Ta obec Nemé sapáty. Vede tady železnice. To je pozitivní zjištění, což by mi mohlo možná pomoct. To bude něco malého. Tohle nevěřím, že by bylo. Bude Nemé sapáty, ne? Also Nemé sapáty. A Nemé sapáty ještě. OK. To byla ještě jedna obec tam. Ta also Nemé sapáty. A vůbec nevím, jestli to vyslovuju dobře, jo? To. S maďarštinou jsem se setkal maximálně v těch pubertálních vtipech. Also Nemé sapáty. Tak. Takže pokud někdo umí maďarsky a třeba ho irituje moje výslovnost, tak se všem předem omlouvám. Nechci si dělat z Maďarů legraci. Ale prostě ten jazyk je natolik specifický. Že vystihnout všechny jeho niance je mimo moje schopnosti. Bude zase něco lokálního. Jako bezesporu zajímavá lokalita, zvlášť, když je to tady takhle rozmazané, to je úplně super. Netuším vůbec, k čemu tady teď došlo. Ale prostě přede mnou je rozmazaný flek. Vůbec nevím, do čeho jedu. Hele. 76, hele, s tou máme zkušenosti. Dobře, takže to jsme teda někde tady, tu už vím, kde mám hledat. To bylo někde tady. Balaton Shentgyörgyi. A nebo Zalaegerszeg. To je ono. Zalaegerszeg. A ten musíme na sever. Po 76. A Balaton, to bude asi u Balatonu, ne? Balaton, no. Balaton Gigeri, to je ono. Takže já jsem někde tady, mezi tímhle. Někde tady. A vedla tam železnice. Ale na Google mapách hledat železnici, to není zrovna lehký úkol. Na Balaton Shentgyörgyi musím jet na sever. Což je zajímavé.
Možná mohlo být někde tady, ale... Tady vede železnice. A tady končí... No ale to nebude. Kibušča. A tady už je ten Zalaer Gešek, na který musím jet na sever. Ne, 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 blbnu. Na Zalaer Gešek je na sever a na ten Balaton Djéry musím na jich. Tady taky bušč, ale... Tady zase nevidím železnici. Ne, tady opravdu kliknout nechci. Já jsem k tomu přijel. Od západu. Jakže se to jmenuje ta obec? Já už jsem to stihl zase zapomenout. Ne, tohle, tady je ta železnice, musím na druhou stranu. To je tady. Jinak čas ubíhá, takže tady si už fakt myslím, že tohle místo nedám. Nemé sapáty. A to bude malé. Jsme k 76 se přijeli zhruba tady takhle. No ale tady nemé sapáty. Ještě aby tam byla železnice, kterou křižujeme. Můžu přijet k Ustány. Tady je Nemesetes. Je tady i železnice, ale... Nemesantras. Nemesetes. Kibušča. Nemé sapáty. A kde jsme přejížděli tu trať? Tady. Nebo... Jsme spíš tady. Tady u té polňačky. Je to u zatáčky, což odpovídám. Ten směr zhruba taky sedí. A tady, když se vydám, lehká odbočka přes vodu doleva, doprava koleje. Tady je ta voda. Já si myslím, že jsme opravdu tady. Jo, 6 metrů. Ty, ale už jsem opravdu myslel, že tohle nedám. No jo, no, ale zase říkám, co je to platné, když se první kolo nepovedlo. Ale tak aspoň na co koukat. Video má už skoro půl hodiny, jsme zase v obci, což je fajn. U kostelíka. Tohle ta
silnice vypadá teda líp. Líp je relativní pojem, ale já nevím ani, jak se ta obec jmenuje, což je docela problém. Protože jestli jsem tady minul nějakou ceduli, ale tady je nějaký lom. Jo, tak. Že by to byla pořád jedna obec. Tak, jsme na nějaké větší silnici. Což je fajn. Jezdí tady i kamiony. V celku tady šetří značkami. Centrum Pelert 57, 57, 58 a M60. M60. 58 v souběhu s 57. No, ale to je super, já potřebuji zjistit, jak se jmenuje ta obec, ve které jsme, protože bez toho se nehnu teda. Čerkut. Čerkut. Budeme tady někde u péče asi. Čerkut, tyjo. Tady mají Castello Sant János templom, možná. Tady vede rovnou nějaká ulice. Což by mohlo být Josef Attila, Utca. Což je dost mála maďarských slov, které znám. Utca, ulice. No, pomenované to není, ale v celku to sedí. To risknu. Je to tam. Metra. Tak jo, tak pojďme, myslím, že do posledního kola. Jo. A jsme u kolejí. To by se mohlo hledat relativně dobře. Akvalva. Akvalva? Možná. Ty to nemůžu zjistit. Akvalva. Opravdu. Tak. Agendorf. Tyhle ty dvojjazyčné by mohly naznačovat, že bychom mohli být někde u hranic s Rakouskem, ale Akvalva mi zatím teda absolutně nic neříká, překvapivě. Ale ta Akvalva není malá. Byli jsme kousek od železniční stanice, to by se mohlo hledat v celku dobře. Jenom se potřebuju někam dostat, abych určil přesnější pozici. Proč jako hledat to u maďarsko-rakouských hranic? Mi přijde jako docela sebevražda. Tohle se mi nelíbí. Já se vydám. Asi tady tudy. Moment, pánové, já chci sem. Haló, tam to nejde? Tam to nejde, OK. Takže se vydáme tady tudy.
Akvalva. Ale to je obrovská výhoda GeoGuessru, že máte možnost si kliknout na tlačítko, které vás vrátí automaticky na začátek, kde jste začínali. Tudíž se nemusíte bát někam rozjet, protože pak stačí jenom pár kliků a jste tam, kde jste začínali. Potřebuju sem. Ježiš. Sopron. Mám hledat Sopron. Kousek od něj Akvalva. To nemá smysl. A že tady jezdí vlaky. Kam tady byly ty odbočky? Messer Hungaros. Aldi. Lidl. To ale nic nená... Když tohleto... Sopron. Tady je. Akvalva. Ty jo. Takže opravdu to bylo u rakouských hranic. A železnice vede tady. Myslím, že jsme byli tady. Tady je pošta, ale nemají tady zastávku, což mě docela překvapuje. Ale fotbalové hřiště to pravděpodobně bude. Jo, je tam branka. Takže by tohleto přestalo jako existovat jako nádraží. No je takové omšelé. Protože jinak, no, tady už je rakouská hranice. Tady zastávka není. A vypadá to, že opravdu tadyhle ta křižovatka s tímhletím trojuhelníkem odpovídá tomuhle. No, takže asi fakt jsme tady. Metry. Tak. No. Maďarsko se nám zbarvilo do zlatova, což je super, ale na to my nehrajeme, pochopitelně. My se snažíme o dokonalost. A tohle prostě dokonalé nebylo. Čtyři kola dokonalá byla. První bohužel ne. Co se dá dělat? Takže si to pojďme zhodnotit. Uteklo mi 8 bodů. Byla odchylka nějakých 92 metrů nebo kolik. 98 dokonce. Takže nedá se nic dělat, no. Maďarsko je složité, je. Bylo to vidět v těch prvních kolech. To čtvrté bylo v celku rychlé. Páté v celku ušlo, ale ta první dvě, nebo respektive druhé a třetí, tak ta byla hodně, hodně dlouhá a složitá. Tam už jsem ztrácel naději. No a to první kolo, no to, kdyby tam šlo líp dopočítat ty domy, možná bych to dal, no. V mapě nebyly zavedeny všechny,
No nic. Nemá smysl plakat nad rozlitým mlékem. Zkrátka a dobře, do Maďarska se ještě minimálně jednou podíváme. Vám bych chtěl mockrát poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru, případně se můžete přihlásit k odběru a systém vás pak upozorní na všechna nově natočená videa. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.